Kate Winslet, Christoph Waltz, Judy Foster. Takovéto hvězdné obsazení má nejnovější film režiséra Romana Polanského nazvaný Carnage, tedy masakr. Už v neděli tady u nás na Primě startuje druhý ročník show Československo má talent. Loňským finalistům soutěž sice soukromí vzala, ale tato ztráta je rozhodně nebolela. Ba naopak, přinesla jim úspěch, peníze a nové možnosti. Kapela Čechomor měla dnes ukončit své turné. Protože kluci museli jeden z koncertů zrušit kvůli nepříznivému počasí, rozhodli se své fanoušky neošidit a uspořádají ho v náhradním termínu na konci září. K pátečnímu večernímu programu naší televize už neodmyslitelně patří show Jana Krause. Celé léto jste mohli vidět výběr toho nejlepšího z doposud natočených dílů. Ale pozor, dnes večer se Jan Kraus vrací v plné síle. Těšit se můžete například na novou znělku nebo zcela nové prostory. A jedním z prvních hostů bude Marša Kocábová. Pro dnešek je to ze společnosti všechno. Na Primě vás teď čeká Šimansky a po 10. večer už zmiňované premiérové díly show Jana Krause. Nenechte si to ujít. My se uvidíme opět zítra. Budu se na vás těšit. Mějte krásný večer a na viděnou.